No pojďme. Jdem pravo. Bude so mnou. Já jdu vlevo. Jdem. Dobré, ano, pojď. Ne, jdem dole. Počkej, tam je v okně. Ber ho. V okně je, v okně. Jdu dole. Tak to, Před autom. proveďme vstup. Prebíhám. Ano. Ředitele, máme ředitele. Dobrý. Beru druhý. Dobré. Ředitel má plenku, opakuj, ředitel má plenku. Dobré. A je to pěkný bazón teda, plešatej. A jeho asistentka už má... Dobré, pojď, zaladíme. Target detained. Extraction's on its way. Motor. Dobré, je dolů. Jdu. Běž. Čisto. Na hajzlu je tam někdo. Otváram, jsi připravený? Ano. Jdu za tebou. Hoši potřebovali, rychle, tady se poseru, tam je, pozor, je tam. A tu už bolí. Tu už bolí, pojď naspěť. Dobrý, čistý. Dobré. Tak jdem. Piče. Jdeme, tady je to. Chci otevřít. Je to čisté, Názor, mrtvé. hajzle. Dobrý. Beru složku, připravte se. Primary objective complete. Confirm your secondary objectives in RTB. Marking your extraction site with red smoke. Všetko? Tak jo, vše čisté. Jeden hajzl ještě někdo bude tady smažit. This is just procedure. You're safe now. Why are you handcuffing me? I'm not one of them. Vylez, dostane na prdel. Target detained. Extraction's Všetko. on its way. Všetko. Kurňa, já tam letím. Tu ti krejt. Radši. Kurňa, já tam letím a udělám tady pořád konečně. No už pojďte na Exville, je to splněné. Ne, ještě jeden Běžím. dighead tady někde zbývá. Dívej se, podívej se do Ne. statistiky. Jeden tady ozbrojenec. Ne? Já i tak to, ano. A my ho tady hledáme. On možno bude dole. Víš, že se ještě zabudí. Našel jsem ho. Už není ani jeden. Všechno zajištěno. Celá budova čistá. Jaj. Rád chytám granáty. Hele tu. Tak jo, hoši, já mám nakoupeno. Dobré. Jdej. A je natankovaný. Vidím ho.